22. ročník Úštěcký Velikonoc završil přípravy na letošní svátky jara. V sobotu 30. března začal úderem 9. hodiny největší velikonoční jarmark v republice. Malebné historické městečko tak zaplnili desítky a desítky řemeslníků a prodejců a tisíce návštěvníků. 22. ročník Úštěcký Velikonoc, takový folklor, taková dojara zvesela. Prostě Úštěcké Velikonoce, 160 stánků z Čech, Moravy, Slovenska, cymbálovka, staroslovenský pepíci, Lužičan, folklorní soubory, divadla, pouliční divadla, divadla pro děti, prostě celodenní program. Za chviličku 15 hodin vyrazí druhý letošní budovat, tentokrát bude velký, bude tam Lužičan, což jsou z krásné líby, takový soubor folklorní, který tady začínal před těmi 22 lety, se k nám vrátil opět a v tom budou další vystupující a samozřejmě i Úštěcká Lengolka dravá, slepice s obřím vejcem, nebude chybět ani v tom druhém průboru. Zaspíval i pěvecký sbor Zvonek nebo frajeři z galeriky se staropražskými písničkami. Pro děti zahrálo pohádku Svátěvo dividlo, užili si živá zvířátka nebo historickou střelnici a kolotoč. A návštěvníky bavila třeba i živá socha či flašinetář. Oblíbené folklorní a historické akce budou v Úštěku pokračovat i v nadcházejících měsících. V červenci se můžeme těšit na Piráta na jezeře, jsou vyhlášené pirátské bitvy, v srpnu potom na historický jarmark středověký, to je tady přímo opět v historickém centru krásného města Úštěk. A bych chtěl poděkovat všem návštěvníkům, že jich opravdu hodně, chtěl bych poděkovat všem řemeslníkům, chtěl bych poděkovat městu Úštěk, všem prostě, kdo se na tom podílí, že díky tomu je taková ta atmosféra, že to můžeme krásně užít a jsem rád, že se tolik lidí jezdí, jestli to užívají a jezdí i mladší, mladí, tak je to nádhera.